Sedím s profesorem Jiřím Suchomelem, spolupracovníkem architekta Karla Hubáčka, příznačně v ateliéru pojmenovaném po Karlu Hubáčkovi na Fakultě umění a architektury Technické univerzity v Liberci, kterou pan Suchomel založil a roky vedl. Pan Hubáček také na Fakultě umění a architektury učil. Oba pánové mají tedy mimo jiné společné to, že ovlivnili zástupy dalších generací architektů. Ještě jednou dobrý den, pane profesore. Dobrý den. A rád bych se zeptal, pane profesore, studoval jste v Praze, ale přesídlil jste do Liberce a začal působit v takzvané školce SIAL. Co bylo důvodem a byla to osobnost Karla Hubáčka? Ten proces byl trošku složitější. Já jsem studoval v Praze nejdřív na technice architekturu a potom na Akademii výtvarných umění. Architekturu dělal jsem to kvůli tomu, že jsem jako student v těch 60. letech, pokud člověk měl studentský statut, tak mohl snadněji cestovat na západ. To tenkrát v té druhé polovině 60. let nějakým způsobem šlo. A v roce 68 při jedné z mých cest, kdy jsem v Německu v Cáchách si vydělával na další cestu po Evropě, mě zaskočila invaze spojeneckých nebo spřátelených armád do Československa a zůstal jsem tam rok a půl, víc než rok a půl. A pracoval jsem tam a přemýšlel, jestli emigruju nebo jestli se vrátím. Pak jsem se rozhodl, že se vrátím. A to rozhodnutí vrátit se už bylo spojené s dalším osudem, pochopitelně, ale ten další osud už jsem viděl zcela jasně v Liberci. U Hubáčka znal jsem sice jenom z dálky, skrz média, časopisy a tak dále, projekt stavby věže na Ještědu a to samo stačilo jako důvod, abych sem směřoval. A Karla Hubáčka jsem do té doby neznal. Nikdy jsem se s ním předtím nesetkal, ale jeho jméno jsem pochopitelně znal. Dobře, děkuji. A mohl byste popsat podstatu školky SIAL a její značnou svobodu? Na čem jste zde pracovali a v čem ta svoboda konkrétně spočívala? Ta svoboda v nesvobodě spočívala v tom, že Karel Hubáček v rámci ještě tehdy samostatný kanceláře SIAL vytvořil prostředí pro mladý začínající architekty, kteří tam mohli přijít a pracovat tam pod jeho ochranou, řekněme. Tohle bohužel trvalo jenom krátkou dobu, protože pokud se nemýlím, tak na konci roku 71 SIAL byl začleněn do stavoprojektu Liberec a celá ta vize nějakého speciálního prostředí skončila. Myšlenka školky, se kterou přišel, pokud se nemýlím, Miroslav Masák, spočívala v tom, že to nebude školka mateřská, ale školka lesní, to znamená, že ty mladí absolventi, ty semenáčky, čerstvě vylíhlí, jsou přesazení někam do jakéhosi prozatímního prostředí, kde se můžou nějak vyvíjet a potom, když jsou dostatečně už odolní, tak jsou přesazováni do toho reálného života. Takhle obrazně řečeno to mělo fungovat i v školce SIALu, ale nikdy k tomu úplně nedošlo. My jsme tam sice přišli, bylo nás asi 10, trošku víc možná na přelomu 69. a 70. roku, ale protože mezi tím SIAL ztratil tu autonomii a ztratil tu možnost rozhodovat o sobě, tak my jsme tam vlastně zůstali. A potom někteří lidi odcházeli, emigrovali zpravidla nebo šli za jiným pracovním osudem. V dokumentu Maják Karel Hubáček, který jsem měl tu možnost shlédnout v muzeu libereckém, se mluví o tom, že školka SIAL byla pro mnoho mladých architektů svým způsobem lepší zkušenost než vysoká škola. Mohl bych se zeptat, v čem konkrétně?
No tak to je automaticky. Vysoká škola je pochopitelně jakýsi začátek vývojového procesu každého člověka, který je tedy vysokoškolsky vzdělán a posléze pracuje a teprve v té praxi se mu dostává dalšího, řekl bych, vzdělání a dalších, pokud na sobě pracuje, taky dalšího rozvoje jeho mentálního. Takže v tom smyslu zcela jistě. Ale navíc ta školka byla velmi specifický prostředí. My jsme měli dům pro sebe v Radčicích, v Kateřinkách, kde jsme žili, pracovali, trávili čas způsobem nejrůznějším. A tyhle podmínky pochopitelně byly zcela unikátní. Mm-hmm. V dokumentu se také mluví o tom, že Radčicemi, kde školka SIAL sídlila, zněla svobodně takzvaná západní rocková hudba, například heavy metalová skupina Black Sabbath nebo Rolling Stones. Jako jeden ze střípků svobodomyslnosti. Sdílel pan Hubáček tento hudební vkus a nevíte, jakou hudbu konkrétně poslouchal? Určitě ne, on byl jiná generace a popravdě řečeno o jeho hudebním vkusu nemám žádný informace. Dobře, děkuji. A jak jste vy osobně vnímal osobnost pana Hubáčka? Jaký to byl konkrétně architekt a také člověk? Jaký to byl architekt, to si každý může přijít zkouknout na ještět. Velmi dobrý architekt to byl a jako člověk byl, musím říct, úžasný. Protože my jsme ho všichni obdivovali, zejména proto, co přesahovalo jeho formát architekta, to znamená pro jeho lidské kvality a schopnost starat se o ostatní lidi. On vlastně svojí osobou garantoval chod té kanceláře, která naprosto se vymykala standardu socialistického projektového konání a toho stálo velkou energii, taky měl různé zdravotní problémy kvůli tomu a my jsme ho za to velmi obdivovali. Pro nás byl absolutně respektuhodný člověk. Ano, to musím přiznat i sám, když jsem viděl dokument, tak jsem byl sám překvapený, že i několik spolupracovníků ze školky SIAL, když se třeba vydávalo do zahraničí, tak právě Karlu Hubáčkovi svěřili tento plán, protože mu opravdu velice věřili. Ano, to je pravda. Tam byla takováhle atmosféra a ty lidi měli k sobě blízko obecně a rozhodně tam nebyla žádná mezilidská nedůvěra nebo obavy z nějakého nekalého chování. Mm-hmm. V celém tom ateliéru, který měl asi 50 a i víc, postupně 60 a víc zaměstnanců, byl jenom jeden jediný komunista, který ho tam dosadil stavoprojekt, prostě aby tam vůbec nějaký komunista byl, protože to se slušalo a patřilo, ale tenhle člověk byl naštěstí docela rozumný a nemyslím si, že nějakým způsobem nám škodil. Uh-huh. A jaké vlastnosti jste si konkrétně na Karlu Hubáčkovi nejvíc cenil? A jak a čím vás osobně nejvíc ovlivnil? Já jsem velmi vnímal jeho, velmi bych to nazval, seriózní přístup k práci. On určitě měl nějaký formální, estetický představy, to zcela jistě, ale o těch nikdy nemluvil. On vždycky mluvil o těch objektivních souvislostech, zejména o technických souvislostech, toho velmi zajímalo a tím vždycky argumentoval. On byl člověk, který prošel totálním nasazením jako 20letý za druhé světové války a myslím si, že tomu dalo vlastně základ k jeho velké odolnosti mentální. Mm-hmm. A vzpomínáte si na nějakou historku, kterou jste s panem Hubáčkem zažil a která mi po případě nejvíc vystihuje? Já jsem zažil, tohle je bod, o kterým jsem hodně přemýšlel, ale já jsem zažil s ním několik situací, i veselých situací, ale
ty on nespůsobil. A tu veselost do toho vnášeli jiní lidi a on na to v podstatě nikdy nějak jako speciálním způsobem nereagoval. On to stejně jako cokoliv jiného velmi velkoryse přecházel. Tak například, to snad je jenom taková drobná ilustrace, když slavil svoje 60, tak mimochodem on při těch oslavách prakticky nepil alkohol, on se alkoholu velmi, velmi vyhýbal. A tak k těm 60 mu jeden z jeho blízkých spolupracovníků, Jaromír Stránský, daroval velkou krabici zápalek. A to proto, že vlastně všechny ty velké projekty Sialu Hubáčka vždycky vznikaly tak, že někde něco vyhořelo a Sial potom to místo řešil. Dobře. A spolupráce s panem Hubáčkem v Sialu vás jistě ovlivnila. Co považujete za stěžejní věc, kterou vám pan Hubáček předal? Zakládali jste tedy v roce 1994 Libereckou fakultu architektury i pod dojmem nějaké Hubáčkovy teze? Co mě Hubáček předal? On mě předal celý Sial, respektive celou tu kancelář, když odcházel do důchodu. To bylo ovšem až v roce 85. Takže já bych o předávání tak moc nemluvil, ale ovlivnil mě zcela jistě právě tou svojí neobyčejnou seriózností a schopností vlastně řešit problémy ne na úkor lidí, svých spolupracovníků. A i když občas ty situace byly napínavé a doba byla taková, jaká byla, ale on měl velký dar, myslím, vycházet s lidma a zachraňovat různé problémy. Mm-hmm. Ještě pardon, bych to doplnil, tam byla otázka týkající se fakulty, že Hubáček negeneroval žádný teze. Hubáček byl velmi civilní člověk, my jsme všichni byli takoví a ta doba byla velmi prozaická, pragmatická a mizerná. A nicméně, když jsem tu fakultu zakládal a dával jí nějakou podobu, tak jsem ji zakládal na základě svých zkušeností životních a mezi ně pochopitelně patřil i Sial a Jedlová a školka jako komunita lidí, kteří spolu mají nějaký společný zájmy a který se o něco snaží. Takže snažil jsem se, aby ta fakulta podobným způsobem fungovala. Dobře. Mohu se také zeptat, jak pan Hubáček vnímal založení Liberecké fakulty architektury? Vím, že tu také učil a dělal to rád? Určitě to dělal rád, jinak by to býval nedělal, protože on už v té době byl jednak v trošku vyšším věku, ale měl, jak jsem říkal, různé zdravotní problémy. Takže jsem chodil a já jsem se mu snažil tedy ulehčit život, co to šlo. V podstatě měl na starosti jenom diplomanty a myslím ale, že ho to velmi bavilo a taky ty jeho diplomanti to byli vlastně naši úplně první studenti, tady na něj do dneška rádi vzpomínají. Mm-hmm. Pane profesore, jsme v libereckém kampusu, kde jste podepsán hned pod 2 stavbami. Na svém kontě ale máte dlouhou řadu staveb, například Palác Syner. Jaký svůj projekt máte nejraději? Ta řada není až tak úplně dlouhá, jsou jistě architekti, kteří toho postavili víc, to má svoje důvody v mém případě. Ale z toho, co se mně podařilo postavit, než bych víc nechtěl, ale nepodařilo se, tak do dneška
pořád mě leží na srdci osud kulturního domu v České Lípě, který jsem dělal, na kterém jsem pracoval 15 let, od první myšlenky až po kolaudaci, a který do dneška nevypadá tak, jak by měl anebo mohl vypadat. Má za sebou už víc než 30 let existence, je opotřebovaný, ale pořád si nese některé úžasné kvality, protože to je stavba, myslím, rozhodně jedna z prvních, nejenom tady v České republice, která se snažila o konzistentní přístup k problematice šetření energií a využívání sluneční energie. Rok 2024 byl rokem oslavy 100 let od narození pana Hubáčka. Vy jste tedy také oslavil 80. Jaký ten rok pro vás osobně byl? Komplikovaný, protože 80 let už je takový věk, kdy už člověk spíš kouká, jak by se šetřil, než by si život komplikoval. Ale a navíc to, co nás obklopuje, aspoň já to tak vnímám, díky tomu, co se děje v blízkém zahraničí na Ukrajině, mě velmi leželo a leží na srdci a dost mě to jako odvádělo od jakýchkoliv veselých situací. Dobře. Komunistický režim se ke Karlu Hubáčkovi zachoval hanebně. Myslíte si, že by pan Hubáček nynější zaslouženou pozornost si dnes užíval, kdyby stále žil, nebo by se k tomu nějak specificky postavil? To určitě by se k tomu specificky postavil. Já myslím, že by ho to těšilo, pochopitelně. Ale on to nikdy, tyhle oslavy, trachtace a pocty nějak moc neprožíval. On si svoje užil, vlastně vyvrcholení slávy byla Pritzkerova Peretova cena, kterou dostal za Ještěd, a já mám pocit, že tím byl vlastně hodně uspokojen. A doufám, že ho potom uspokojovalo i to, jak se vyvíjel Sial a co vzniklo z jeho odchovanců. Ano. Je ještě něco, co byste na závěr rád dodal? Ne, já myslím, že jsme to vyčerpali. Děkuji. Dobře, tak já vám moc krát děkuji a přeji vám všechno nejlepší do příštích let. Děkuju.